velmi podobné osudy nových politiků lze nalézt po celé republice. Tady v Karlových Varech odvolali náměstka primátora Jiřího Kotka, dlouholetého bojovníka proti klientelismu na radnici. Také on čelil nařčení, že se s ním nedá konstruktivně vládnout. On byl neustále soulový hráč a ty problémy v komunikaci začaly gradovat až do té míry, že v podstatě dělal kroky a věci, o kterých nikdo jiný nevěděl, přitom za ně, jak já, tak celá rada jsme za ně nesli odpovědnost. Když si vemu tu obrovskou šíři prostředků, které byly k mému odvolání použity, využity, tak zcela jednoznačně jsou to ty VIP vlivy korupce, která zatím vším je. Nic jiného v tom nevidím. Náměstka Kotka pověřila nová koalice, aby řešil kauzy bývalého vedení města, ve kterých Karlovy Vary přišly o peníze. Kotek vytahoval kostlivce ze skříně a podával žaloby. A udělal zcela bezprecedentní krok. Chtěl, aby město vrátilo předražený sportovní stadion stavebním firmám a získalo zpět peníze. Arénu postavili firmy vybrané v proslule zmanipulované losovačce, kdy zástupce města desítky vteřin hledal papírek, aby mohl vytáhnout z nádoby jména konzorcia firem Syner, Baustav, Metrostav. Vedení města neoprávněně podepsalo smlouvu, protože nebyla transparentně zadána zakázka. Když ty další smlouvy jsou neplatné, to je zásadní důvod. Žaloba se domáhá vydání neoprávněného obohacení. Věděl jsem, že se chystá samozřejmě příprava té žaloby a byly taky domluveny naprosto jasní konkrétní kroky, jak se bude postupovat. To znamená, že bude zpracována žaloba, se kterou budou seznámeni radní a po odsouhlasení bude podána. Tam ale došlo ke zkratce, kdy byla žaloba sestavena a byla podána. Ale my jsme se o tom dozvěděli až ex post. Když jsme říkali, odmítáme nést odpovědnost za něco, o čem nic nevíme. A poté došlo k tomu odvolání. Jiří Kotek žalobu podal po poradě s právníky urychleně proto, aby nebyly promlčeny právní důvody pro napadení smluv se stavebními firmami. V žalobě tak napadl první proplacenou fakturu za 9 milionů korun. To z mého pohledu nebylo správné rozhodnutí a ten důvod, proč toto neprojednat. Protože je to věc, která natolik ovlivňuje jednak vztahy města Karlovy Vary a vůbec podnikatelské sféry, velmi výrazně může ovlivnit její finanční toky. Podání žaloby bylo plně v mé gesci, odpovědní a kompetencí, které jsem k tomu měl. Nebylo třeba žádného souhlasu orgánu města nebo žádného orgánu města ani primátora. Radní Homolka pro odvolání náměstka Kotka jako jeden z mála nehlasoval. Myslel si, že jeho zápal je zapotřebí, jenže zároveň potvrzuje zásadní výhrady svých kolegů. S Jirkou je velice jaksi těžká spolupráce a on opravdu není týmový hráč a je velice specifický, má vlastní názory, ty prosazuje velice jaksi nekompromisně. Takže je velice složitá s ním jaksi spolupráce. Nicméně ta spolupráce je možná a řekl bych, že přímo nutná. Když Jiří Kotek padl, otevírali například opoziční zastupitelé z ČSSD šampaňské. Paradoxní je, že 2 měsíce po jeho odvolání město vyhrálo první z Kotkových žalob. Získalo zpět lázně prodané pod cenou. Předminulý týden se radniční koalice usnesla, že nebude stahovat ani jeho žalobu kvůli Karlovarské aréně. My jsme to pak prověřovali poměrně dlouho, dělali jsme si detailní analýzy a vyšlo najevo, že fakticky ta žaloba je docela geniálně podaná. Podle politoložky Dvořákové může za neúspěchy politiků, kteří se vymezují proti korupci, jejich zásadovost a neústupnost. Samozřejmě lidi, kteří jsou v něčem jakoby zaťatý a jdou, řekněme, za takovým určitým cílem a vizí, tak někdy může být velmi obtížný se s tím dohadovat. Ale to překvapení, že někdo něco říká a myslí to vážně. Skutečně jako jsme se dostali tam, že to pro většinu lidí jako obrovským překvapením je.